Pojď, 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 pojď! Takže na trati Zdeněk Janoš z SDH. Krásné, krásné, pojď! A momentálně dopisuje na výsledku listiny. Průběžné pořadí po 15 závodnicích. Pojď, pojď, pojď! Pojď, pojď, pojď! Pojď, pojď, pojď! A běž, Zdeněk! Pojď! Dělej, rozběhni to! Běž! Ukaž jim, jak si běhá! Běž! Běž! Pojď! Rozběhni to pořádně! Není to lisa, je to krátké! Pojď! Takže Zdeněk Janoš nabíhá do konce pomalu. Připravil se Vojtěch Wagner, Jaroslav Pukov, Rostislav Hani a Marek Harel. Průběžné pořadí, první místo David Želuka 3.40.06, druhé místo Jakub Vysvětek 4.20.34 a třetí místo Pavel Burianek 4.20.35.